Ahoj, tady je Adam Vojnár, vítejte u dalšího shrnutí měsíce za uh, únor. A jsem rád, že vás můžu přivítat na začátku března roku 2024, kde si řekneme, co se událo minulý měsíc, na co by se měli realitní investoři zaměřit a co může přinést měsíc další. Pojďme na to. Většina z vás za měsíc únor, tohle je statistika z YouTube, většina z vás nejste odběrateli mého YouTube kanálu, což je velká škoda, je to zadarmo, klikněte odebírat tento kanál a informace se dostanou k více lidem, kteří třeba uvažují nad investicí do nemovitosti a tyto informace by jim mohly velmi pomoct. 74% z vás koukáte na můj obsah a nejste odběrateli, klikněte na to tlačítko, nic to nestojí, je to úplně zadarmo. Díky za spolupráci. Chystá se pravidelné vysílání jednou měsíčně, otázky a odpovědi pro lidi z mé e-mailové databáze, pokud ještě nejste odběrateli mého newsletteru, který vychází každou sobotu, tak se hned zapište na webové stránce adamvojnar.cz nebo bohatý díky tam bohatý díky realitám.cz a budete dostávat taky nejnovější nabídky ohledně nemovitostí v Anglii, investičních nemovitostí a pro lidi, který, kteří odebírají newsletter, vždycky budu posílat pozvánku jednou měsíčně v neděli, v podvečer se sejdeme v uzavřeném nějakém uzavřené skupině a tyto otázky a odpovědi nebudou veřejné, nebudu je nikde vysílat, nebudu je dávat nebudu je dávat na YouTube, budou pouze pro lidi, kteří se tam přihlásí, takže to bude taková uzavřená trošku intimní skupina. Fajn, Čtvrtého čtvrty novinky z realitního trhu zase za měsíc, takže budeme shrnovat měsíc březen. Teď ale pojďme na předešlý měsíc. Úrokové sazby únor 2024, jakou dostane to aktuální nejlepší sazbu. Další bude velká banka výrazně zlevňuje hypotéky. Potom se podíváme na nemovitost. Nemusí být pro vás dobrá investice. A Podíváme se taky do Anglie, mimořádná zpráva z Anglie. Zúpla house price index a na závěr, jak už je zvykem, Marián Drgo hypoteční specialista udělá schrnutí ohledně hypoték. Takže dneska nabitý program. Co se týká měsíce února, tak se vše točí, nebo od začátku roku se vše točí ohledně okolo hypoték a úrokových sazeb. Takže Nechci říct, že to není až tak zajímavé, těch událostí samozřejmě není až tolik, ale zase se všecko točí kolem každé desetiny úroků, který Česká národní banka snižuje, nebo velké banky, které poskytují hypotéky, tak snižují úrokové sazby. Banky reagují na pokles sazeb? Ano, samozřejmě, vždycky to tak je, už o tom mluvím déle než rok. Připravme se na to, že přijde Česká národní banka, která najednou sníží úrokové sazby o 0,25 respektive 0,5 A co se stane potom? Začnou na to okamžitě reagovat velké bankovní domy, které mají spoustu klientů a začnou zlevňovat úroky u hypoték. Ujček obecně tím pádem, co se stane s úrokama na spořicích účtech, taky půjdou dolů. A všichni lidi, kteří říkají, proč bych si měl koupit nemovitost, když můžu mít za 6-6,5% peníze na spořicím účtu, tak ano, je to tak, že úrokové míry na spořicím účtu jsou zajímavé, ale je to jenom pouze krátká přechodná doba a dobrá nemovitost člověku vydrží třeba po celý život, může ji pronajímat a nájem mu roste, protože nájem roste, hypotéka se uh, splácí, tím pádem zbývá více peněz pro investora a tak to jde dál a dál. Takže lidi, kteří uvažují nad spořícím účtem jakožto výhodou, protože nabízí třeba o procento více, než by se zhodnotila jejich nemovitost ve formě cashflow, tak je to velmi krátko zraké podle mého a může to fungovat na přechodné období, proč ne, ale ne na 30 let třeba, nebo díl. Tady je jasným výhercem samozřejmě nemovitost na pronájem. Ještě jedna zajímavá zpráva, než se ponoříme blíže tady do těchto obrázků, které samozřejmě, když se na ně zadíváte, tak tam není moc co vysvětlovat. Ale Bitcoin se dostává na zajímavou hranici, přibližuje se k 70 tisícům dolarů a já jsem teďka nahrál včera krátké video ohledně Bitcoinu a co si o tom myslím. Sám tam mám nějaké peníze, moc Bitcoinu nerozumím, tak samo jako nám obecně mám rád reality, protože mi přináší měsíční příjem, ale Bitcoin vidím jako jednu skvělou věc, kdy i obyčejný člověk, který tomu nerozumí, může přijít k zajímavému zhodnocení, k zajímavému majetku a ty peníze potom vzít a investovat do něčeho, co mu přináší měsíční příjem. Vidím to jako příležitost, která tady je, kterou minulé generace před náma nikdy neměli, my to teďka máme, je to prostě nové platidlo, skáče do toho celý svět, leze to nahoru, bitcoinu je málo, není co vysvětlovat. To je jako kdyby nemovitostí už nikdy nepřibylo, bylo by jenom tolik, kolik je, ale lidi na světě by přibývalo víc a víc. Takže co by se stalo s cenama nemovitosti, letěli by nahoru. Takže to jen tak okrajově, jinak neberte to jako nějakou investiční radu. Bitcoinu, kryptoměnám nám nerozumím. Investuju tam jako totální like, každý měsíc už několik let odkládám tam peníze, které mi přicházejí z nemovitostí. A když to tam vyroste, tak to vezmu a zase za to koupím potom nemovitost, která mi zase bude dávat měsíční příjem, třeba do konce života. Takže to jen tak okrajově. Nejvýraznější snížení úrokových sazeb bylo zaznamenáno u hypoték pro mladé do 36 let. Tady je kové menší shrnutí. Fixace na jeden rok 5,79%, fixace 3 až 5 let na 6%, 5,93%. Prostě bavíme se o desetinkách, o jedné desetince nebo o setinkách, o které úrokové míry jdou prostě dolů skrz celou nabídkou. Takže všechny banky se pomalu přidávají a přidávají se k tomu, že Česká národní banka prostě výhledově bude <coughs> výhledově, pardon, snižuje úrokové sazby a těšíme se na to, až budou okolo třeba 4 protože se dostaneme pod magickou hranici s největší nabídkou na trhu hypotek, třeba pod 5% a zaznamenáme prostě velký růst na jednou cen nemovitostí. Teďka je to jako tlakový hrnec už několik roku, kdy se čeká na, kdy mzdy rostou, lidi vydělávají víc peněz, samozřejmě ne všichni, je spousta lidí, kteří vydělávají málo a život pro ně je velmi, velmi, těžký, protože všechno okolo šlo nahoru na ceně, potraviny, energie a tak dále, ale průměrná mzda prostě roste nezadržitelně a lidi vydělávají víc a nemovitosti v posledních dvou, třech letech až tolik nerostly, někde dokonce poklesly, takže je to jako papiňák, který čeká na to, až se prostě odšpuntuje, a aby mohl zase vybouchnout a ceny nemovitostí zase do nebes, tak to nějak vidím. Další velká banka snižuje Úroky u hypoték, bavíme se o komerční bance. Kdybyste se podívali na minulý měsíc, tak tam se mluvil o kom komerční bance, která má jako jedna z nejvyšších úrokové míry. Takže komerční banka má z čeho snižovat, samozřejmě snižuje klesa o 1,6% bodu, což je extrémně hodně, ale měla hodně přes 6%. Takže samozřejmě záleží, kolik je žadateli roku, jestli po 36 nebo na 36 nebo. Kolik má let na splácení, jak velké LTV, jaká nemovitost, kolik vydělává, to samozřejmě hraje všecko roli. Bavíme se spíše v té nějaké obecné rovině. Takže komerční banka kompletně ruší nabídku hypoték s fixací delší než pět let. Je o to malý zájem, proč lidi prostě si nechtějí fixovat na dlouhou dobu dnes, protože všichni předpovídají nebo očekávají, všichni očekávají, trh očekává to, že. Hypotéky budou i nadále zlevňovat, takže proč fixovat dnes na déle než dobu, než je nezbytně nutná. A banky to vidí a tak na to reagují. Zájem o krátkodobé fixace hypoték roste. O hypotékách nám ale řekne blíže Marian Drgo, takže to nechám spíše na něm. Tak, jdeme dál. Nemovitost nemusí být pro vás. Kdo odebíráte můj newsletter, tak už jste se k tomuhle dostali. Je to z newsletteru, který vydávám každou sobotu, takže odebírejte, dozvíte se zajímavé informace z realit i obecně, takže další informace nejen tady v tomhle shrnutí, jako ve videu, ale i v newsletteru. Nemovitost nemusí být pro vás, tady jsou čtyři znaky a hodně lidí si teď možná říká proč mluvím o tom, že nemovitost nemusí být zrovna pro vás, že jo když se zabývám nemovitostmi, investičními nemovitostmi, ale je to tak, a tady jsou čtyři různé znaky, jak to rozpoznat. Ne každý by měl investovat do nemovitostí. Každý jsme trošku jiný, každého zajímá něco jiného, máme jinou psychiku, jinou povahu a podle toho bychom měli možná i vybírat nějaký investiční nástroj, který nám obecně, který nám osobně sedí. Takže, bod první, nemáte zájem o majetek. Člověk by se díval, kolik lidí investuje do nemovitostí jenom proto, protože jim to někdo řekl. Protože je k tomu trošku někdo navnadil, donutil možná, natlačil někdo třeba z rodinných členů. Hele, investuj do nemovitostí, to je prostě jistota. Jo, to je jistota, investuj jenom tam, jenomže člověka třeba to zle slyší doma, jenomže co když vás to třeba nezajímá, ty nemovitosti, jo, to je úplně v pohodě, to se může stát. Takže pozor na to, nenechat na sebe tlačit ostatní lidi, prostě jestli to není pro vás, není to pro vás. Dvojka, nevy, nevyhovuje vám zadlužení. Spousta z vás, obzvlášť ti z vás, kteří investujete se mnou v Anglii, tak tam jde o především za, za hotové se investuje, tam se může zainvestovat na hypotéku, až když je to na LTDčko. A samozřejmě taky, až klesnou úrokové sazby, trošku bude to zajímavější. Ale spousta lidí se bojí zadlužení. Nerozlišují dobrý dluh od špatného dluhu a tak nějak vnímají podvědomě, že každý dluh je prostě špatný dluh. A nemůžu potom spát, třeba jo. Nemůžete spát, budíte se v noci a říkáte sakra, co když přijdu o práci, nebo zrovna to tam nebude úplně ideální se šéfem a najednou si řeknu, kurna, a já, kurna, já, mám teďka další hypotéky prostě, nebo jakékoliv půjčky prostě pro investory, cokoliv. A říkám si, já nemůžu spát, prostě nemůžu odejít z práce, tak si připadám jak ve vězení, jak v kleštích. Jo. Svoboda je prostě pryč, je to jenom nějaký abstraktní pojem. A to je průser. Pokud tohle člověk není schopný zvládat, neměl by si brát hypotéku, neměl by do toho jít. A kupovat prostě pouze za hotové. Jo? Trojka. Nezvládnete, když se něco nepovede. A v oblasti nemovitostí, jako musím říct, že se toho nepovede docela hodně. Je to normální věc, tak to prostě je. U nemovitostí se děje spousta věcí s nájemníkem, pokazí se kotel, někde zatéká, někde problém profukuje kolem oken někde soused vytopí váš investiční byt, tak teďka jako na sebe ukazujete prstem, kdo to má platit, co pojistka, je tam pojistka vůbec, nezapomněl na ní někdo a tak dále a tak dále. Takže člověk u nemovitosti by měl být určitě v klidu a s těmito věcmi počítat. By měl počítat s tím, že mu budou odebírat z toho cash flow, tak to prostě je, jinak to nejde. Jinak to nejde. Čtverka. Poslední bod. Nechcete růst, český průměrný investor má jednu až dvě investiční nemovitosti. Když už teda investuje, tak což investuje strašně málo lidí, i když mezi náma se to tak možná nezdá, protože všichni žijeme v takové investiční bublině tady. Říkáme si, že možná každý druhý investuje, ale není to tak. Je pouze zlomek lidí, kteří investují. A drtivá většina z toho zlomku, kteří investují, tak prostě mají jednu nebo dvě investiční nemovitosti a tím to hasne. Někde něco zdědili po babičce a to je všecko. Nechtějí dále růst. Možná je to fajn, možná to není fajn, záleží. Já to osobně vidím tak, že pokud mám jednu nemovitost, může to být dobré jako na důchod, ale neosvobodí mě to od toho, co bych chtěl, od toho, co nechci dělat, třeba v zaměstnání, kde nechci být, chci mít více svobody, jedna nemovitost mi to prostě nesplní. Samozřejmě pokud to není činžovní dům s deseti jednotkama. Takže pokud člověk nechce růst, má jednu nemovitost, nebude s něho profesionální investor, nebude se tím živit, tak to prostě je. A to nemusí být vyloženě špatně. Na důchod se to určitě hodí. Takže tady máme čtyři důvody, nebo čtyři nějaké znaky toho na přemýšlení, proč třeba pro někoho z vás nemusí být investice do nemovitostí to pravé ořechové. Říkají angličani ten šálek kávy a nebo čaje a mohl by se potom člověk podívat po něčem jiném třeba co mu může vyhovovat více. A nebo třeba vůbec nic. Znám lidi, kteří vydělávají slušný balík peněz a neinvestují do ničeho. Prostě nechtějí. Nechtějí mít majetek, nechtějí vlastnit nejen nemovitost, nechtějí vlastnit vůbec nic. I takoví jsou lidi. Potom jsou takoví, kteří třeba chtějí žít velmi skromně. Mají svých, já nevím, 30 tisíc a to jim bohatě stačí a uživí je to a chtějí si zbalit třeba notebook a žít někde u moře, někde v levné zemi, kde život je levnější než u nás v Česku. A to jim prostě stačí. Každý to máme jinak. Takže důležité znát a vědět to, co chceme. Jdeme dále. Mimořádná zpráva z Anglie, UK House Price Index, Zupla Report. Inflace v Anglii 4% za minulý měsíc, úroková míra 5,25 britské národní banky, takže o procento níže než u nás. Kurs britské libry 29,60, takže česká koruna dost oslabila v posledních měsících. Tím pádem se prodraží nákup, nebo prodraží, tím pádem nemovitost v Anglii, teda pro, ten, pro ty, kdo kupují za české koruny a ještě nevyměnili, tak stoupla o něco, na druhou stranu také stoupne měsíční příjem. Takže poptávka kupujících je nyní o 11% vyšší než v loni. Jak to vidíme na grafu, prostě poptávka stoupá, kde měla nějaké dno na konci roku 2023, teďka stoupá. A průměrná hodnota londýnského bytu je jen o 13% vyšší než v roce 2016. Takže Londýn vůbec neroste už, nebo minimálně poslední roky. Zatímco průměrná cena domu ve Spojeném království je vyšší o 33 a ve Walesu o 50 než v roce 2016, takže ten růst je v každé oblasti Velké Británie jiný, což se dá očekávat u nás, tak je jiný na různých místech České republiky a je víc pozvolný, není tak divoký, jak u nás v Česku jsme byli svědky za posledních pět, možná 8 let. Jo, je takový pozvolnější, je to taková velká loď, Titanic, který prostě pluje a jen tak něco ten trh nevýhodí z rovnováhy. Třeba jako zrovna u nás, je to taková plachetnice, mi to přijde na rozbouřeném moři. 33 dní na sjednání prodeje domu. V Anglii se prodává dům nebo být zhruba 33 dní. Pozor, není to doba délka převodu. Délka převodu se může jednoduše vyšplhat i na 6 měsíců. 33 dní je, za jak dlouho se najde kupec, od doby, kdy se, dá inter, kdy se dá inzerát na trh, do inzerce, a 33 dní trvá, než se sjedná nějaká smlouva o prodeji. Takže ta doba se zkracuje, bylo to 34 dní, Londýn je, je, myslím, na 40 dnech, takže opět Londýn. Trh se tam hýbe o trošičku pomalej a roste výrazně méně, ale zase na druhou stranu tam výrazně narostly nájmy za poslední roky, takže si vyberte. Tak, teďka předávám slovo Marianu Drgovi a podíváme se do světa hypoték. Mariana, je to tvoje. Ahoj Adame a dobrý den všem. Dnes si pro nás připravil zase parádně video, tak zkusím i tou mojí trochou domlína pomoct tým informacím, připravuje už každý měsíc. A dnes budu mluvit o dvou, myslím, důležitých věcech. První je znížení úrokové sazby v průběhu fixu. A druhá věc je, co dělat, když chcete, aby vám zamítli hypotéku. Začneme znížením úrokových sazeb v průběhu fixu. Když se klienti v posledních dvou letech sednávali hypotéky, nebo v posledním roku a půl, nebo tomu i těch dvou letech, tak ty úrokové sazby byly přes 6%. Dneska mi volal vlastně jeden klient, pro kterého řešil hypotéku, že jeho partnerka má podepsanou hypotéku. Před rokem podepisovala má úrokovou sazbu 7%. No tak um, slečná, jak si teď, když vidí aktuální úrokové sazby, tak i zajímá, co s tím dělat. A um, jedna z možností je znížení úrokové sazby v průběhu fixu. Tuhle možnost, teď si píšte, uh, nabízí ČSOB, komerčka, česká spořka nebo rajvka zatím z těch velkých. A banky jako Moneta, Unicredit, Mbank nebo Oberbank tohleto neumí, možná časem budou. O co se jedná? Jedná se o to, že banka, ČSOB, komerčka, česká spořka, rajvka, Bank, si řekne, hele, vím, že v té době jsem klientům poskytovala hypotéky s vyšší sazbou. Protože prostě ty sazby takové byly, ceny zdrojů bankovních byly, jaké byly. Líp to nešlo. A je pro mě jako pro banku lepší realizovat menší ztrátu v jednotkách procent, jdeme tomu to jedno, dvě než realizovat ztrátu ve výši 6%, když ten klient půjde pryč. Na toto mají banky speciálné oddělení, říká se jim a retenční oddělení. A to jsou oddělení, které mají na starosti právě sazby u refixací, ale tyhle ty banky, které jsem zmínil, ty hlavní, Rajvka, Česká spořka, ČSOB a Komerčka, už si pamatujete, nemusíte si psát, tak dokážou znižit úrokovou sazbu u fixu. Jak to funguje? A funguje to jednoduše, jdeme tomu ty ČSOB, můžete přes hypoteční zónu napsat, mám zájem o znižení úrokové sazby na aktuální, anebo a uh, klidně zavolejte na infolinku. Zavolejte si mu bankéři, zavolejte hypotékáři a ten vám poradí, co jak dělat. Co se reálně bude dít? Banka vám dodatkem sníží, nebudou se měnit podmínky úvěru, jaké jsou, to znamená, zůstává splatnost, zůstává uh, výše, splatno, vlastně výše splátky, ne, zůstává splatnost, zůstává výše úvěru, mění se úroková sazba a díky ní se zníží i výše splátky. Na vás pak záleží, zda. Nějakým placeným nad dodatkem, když to tak nazvu, nebo po domluvě s bankou řeknete, bankou, mě těch 20 000, které teď platím s rokovou sazbou 6 stačí, nebo je to pro mě OK, ale úrokovou sazbu si znížit, to znamená, zníž mi na 5 budu platit 23 No a nebudu ti platit 23, budu ti platit pořád 25 a díky tomu, že budu platit vyšší splátku, než bych měl, tak mi zkrátí dobu splatnosti. To je jedna z možností. Druhá možnost a většinová je ta, že uh, ano, mám 6% bankov, teď mi dáš až 5% v vozovkách, uh, tak budu mít teď ne splátku 25, ale splátku 23, to znamená, hypotéka běží, nemusíte ji refinancovat, nemusíte do jiné banky měnit účet, zařizovat všechny, uh, všechny ten cirkus kolem toho a hypotéka běží dál. Na čem se spekuluje v mých hypotečních trzích? A to jsem, a mám štěstí, že mám za kamarády nebo dobré kolegy hypotékáře, které jsou s i na těch internetech, takže si napíšeme nebo zavoláme. A co nevíme? A nevíme, jak to bude po prvním devátý, protože po prvním devátý začne platit ta novela zákona těch sankcí. Tím, že budeme a tímto dodatkem upravovat jenom úrokovou sazbu, tak ani nebereme novou hypotéku, ani nerefinancujeme stávající hypotéku, tak je to v té novele zákona. Ale nevíme. Zatím jsou dva tábory. První tábor si myslí, že klienti, kteří mají hypotéku podepsanou před prvním devátým, tak úplně v pohodě můžou tohoto znižení úrokových sazeb aplikovat klidně dvakrát ročně po dobu celého fixu. Druhý tábor je, a trošku konzervativnější, zdržanlivější a v tom, že jasně, ono jako teď banka nemá měnit jaké podmínky, protože ještě není první o deváty. Ale pak může s tím dodatkem změnit i podmínky. To znamená, kdybyste požádali teď a požádali zase na podzim, což jako můžete, tak jestli by už na ten podzim nebylo v rámci toho dodatku i, že klient souhlasí vlastně s přechodem na nové podmínky v něčeho, jako uh, hypotéky, tak, aby to spadalo do ty penalizace, uh, která bude po prvním devátým. Takže, abych to zkrátil, a uh, už si asi pamatujete, komerčka ČSOB, Česká spořka Rajvka, a znižují, dovolují tohoto znižení úrokových sazeb. Reálně se mým klientům tam podařilo znižit úrokové sazby na aktuální, takže to není jako něco teoretického, je to reálného z mé praxe, z mého oboru. A a proto vám to říkám taky, aby když už trávíte čas sledováním videa, abyste dostali nějakou hodnotu. A M-banka, Unicredit, prostě tyhle ty menší banky, Moneta, to dělat nebude. Co si z toho můžeme odnít? Že menší banky jednak nemají na to dostatek lidí a taky se jim do toho ani moc nechce. U Monety je super, že máte teď sazbu kolik tam je, 4,6, 4,7, to spíš mi napište vy, protože nás jako externisty odstřihla, ale ta sazba bude platit po dobu celého fixu, takže když tam máte 3 letý fix, tak po celou dobu budete platit nějakých 4,7, 4,8 nebo na kolik si sjednáte. Když si teď sjednáte hypotéku jinde, a teď nechci na, na rovinu říkat s externistou, za 5,19, tak a požádáte o její znížení na podzim, když ty úrokovy se budou trošku nižší, nebo klidně za rok, tak ve finále by to mohlo pro vás vycházet mnohem levnějíc než ta samotná moneta. To je první věc. Druhá věc je, co děláte, když chcete, aby vám zamítli hypotéku. V poslední době se mi u klientů nebo u poptávajících bohužel potkali klienti, který rádi občas vsadí na fortunu nebo typ sport. A tím občas myslím tak tři, 4 krát měsíčně. A to je bobě. A také někteří, kteří mají, který z toho hlavného účtu, na které chodím zdá, tyhle ty typ a fortuny jsou taky z hlavního účtu, na který chodím zda. A teď další klienti si ještě posílají na nějaké kryptoburzy nebo prostě nakupují, protože Bitcoin je teď nahoře, celé krypto je nahoře. A prosím, je to blbě, pokud chcete hypotéku. Je to špatně, už jsem to říkal několikrát. A udělejte si extra účet někde, kde budete si dávat ty klidně revolut, jakýkoliv jiný účet, účet v jiný bance. A kde budete mít typ sporty, fortuny, možná hrajte poker Stars, jestli ještě existuje, nebo krypto, uh, na to mějte úplně jiný účet. A na ten účet, kam vám chodím, zdá, tam nic takového nemějte z toho hlavního účtu si přeposlat na ten další. Banka tuhle tu transakci zkoumat nebude, proč máte ještě jeden účet a, a co na něm je. je bude zajímat jenom ten hlavní účet, aby viděla, že tam chodím zda a provezila si ještě další věci, o kterých jsem mluvil nepochybně. V jiných videích pro Adama, anebo pozor reklama, a budu mluvit na mém YouTube kanálu Marian Drgo, hypoteční specialista. To je pro dnešek všechno, mějte se hezky, ahoj Adame, těším se na vás za měsíc, anebo na mém YouTube kanálu Marian Drgovi, podlečný specialista. Ahoj. Super, díky. My se teďka, teďka, vás chci pozvat na další měsíc, samozřejmě na 4. čtvrtý, kdy se znovu budeme bavit o tom, co přinesl měsíc březen. Nezapomeňte dát like na tohle video, nezapomeňte dát odebírat tento kanál, protože 74% z vás prostě nejste odběrateli, což je velká škoda, nic to nestojí, je to úplně zdarma. Tak jo, já se s váma loučím, díky moc za sledování a uvidíme se zase příští týden u short videí, které dávám pravidelně 3-4 na YouTube každý týden plus jednou dvakrát měsíčně jedno další video, jako je tohle. Mějte se fajn, nemluvit to s tím zdar. Buďte bohatí, mějte reality, buďte bohatí, díky realitám.